Výrobní linka na nový typ malého motocyklu Pioneer, nyní Yabo 05 v Považské Bystrici, nám toho moc neprozradila. A tak, abychom se o tomto novém stroji dozvěděli co nejvíce, nechali jsme si ho postavit ve zkráceném termínu. Dozvěděli jsme se, že má oskutrávanou karoserii, výkon motoru zvýšený na 3 koňské síly a na obou kolech zlepšené pérování. Všechna tato zlepšení se uplatní hlavně v terénní jízdě. A i když je nová Yaba 05 stavěná pro 2 osoby, uveze jich více. Ale tohle raději neskoušejte, to naše předpisy jezdcům nedovolují.